v tomhle světě a udržet si cnost. Neděláme nejvíc, ale děláme kurva dost. Ten rozdíl mezi tím je jenom decentní. Let's face it, nikdo z nás není stoprocentní. Carbonara, asi abych měla něco koupit, pivo a žvára. A cappuccino dělám zprávy, že to má PR, která dělá z jakýkoliv zprávy. Nechci se mi podporovat, žádný korporace, a se chodím na kafe s netbookem v ruce. A na iPhone si ještě dělám selfiečko, předtím než jde podnesu jej selfie leníčko. Když mě bavilo bejt, plněná jako rolka, ve světu si připadám jako lepší holka. Teď s Kristou nechodíme domů nad ránem, raději sedíme doma a listujeme si Koránem. Ráni mrtvý.